Krásné dobré ráno. Já vás zdravím z jihu Itálie, konkrétně z regionu Apulia, z městečka Bari. Dneska jsme se rozhodli, že pojedeme na výlet, a to do Alberobello, které je od Bari vzdálené asi 2 hodiny vlakem. Takže stávačka a jdem na to. Tak my jsme si mysleli, že nakonec ani neodjedeme, protože tady v Bari na hlavním nádraží jsou nástupiště 1 až 10 a my jsme odjížděli, nebo odjíždíme právě teďka z nástupiště 11. Takže tohleto tajemné nástupiště jsme nakonec našli a už jsme ve vlaku a těšíme se na náš výlet. Tak jsme tady. Alberobello je menší městečko, které má asi 11 000 obyvatel a od roku 1996 je na seznamu UNESCO. Tohle městečko je známé svojí unikátní architekturou. Zdejší domečky jsou vystavěné ve stylu takzvaného truly. Takže truly najdeme ve dvou částech města, a to v Piccola a Monti. Právě teď jsem v Piccola. Je to více turistická záležitost, takže v těch domcích spíše, než že by tady obyvatelé bydleli, tak najdeme obchůdky, různé suvenýry, restaurante, jsem chtěla říct, restaurace, je to krásné. Tačka je jinak moderní muž, ale teďka tady chodí jak pampalíny, protože tady je opravdu teplo, takže klobouček nesmí chybět a pak se chystáme na pláž, no, takže tak. Tak a už jsme přešli z části Monti do čtvrti Piccola, kde je asi 500 takovýchto krásných domků truly. No a tady se stále bydlí, na rozdíl od té části předtím, kde byla právě jenom taková turistická část. Krásný to je. To jsem říkala i předtím. Všude to je krásný. A už musím doběhnout rodiče. A tohle je nejkrásnější výhled. My jsme pozvaní tak my jdeme dopředu. Domky truly jsou stavěné bez malty z opracovaných kamenů. Většina střech je pomalovaná záhadnými hieroglyfy. Způsob stavby je velmi jednoduchý a praktický. I místnosti jsou velmi jednoduché a v létě jsou chladné, k zimě teplé. Počátky těchto unikátních staveb sahají do druhé poloviny 16. století. To začala kolonizace tohoto území. Osadníci stavěli obydlí z kamene a právě bez malty, aby mohly být v případě královské inspekce jednoduše zbořeny a nepodléhaly dani v Neapolském království. V roce 1797 byl vydán dekret, kterým se stala vesnička svobodnou. Tak my už jdeme zase zpátky. Byli jsme se podívat uvnitř domečku, trulího domečku. A musím říct, že tam bylo docela chladno, že tam nebylo vedro. Což jsem si trošku myslela, že tam bude. Je to velmi, velmi jednoduché ubytování, bydlení, ale je to krásný. Je to prostě zdejší kultura a je to unikát.